Karle, vstávej a udělej si šmucle. Hele, co neuděláš dnes, neudělej ani zítra. Máš 2 dny volna. Ale se šmucerákem, tedy operativním leasingem od šmucera, máš volno pořád, protože se nemusíš starat o auto. No jo. Udělejte si i vy šmuclerák. Nyní například Volkswagen Touran Highline za 4585 korun měsíčně. Šmuclerák. Prostě jezdíte. No tak jedem.